Krásný den, moji milí přátelé. Já se vám hlásím opět po půl roce z našeho Mikulovského zámku. Možná se divíte, proč po půl roce, ale musíte mě pochopit, já jsem dostala vynadáno za ty poslední videa, takže jsem musela uklidit celé podkroví. A těch pár set metrů čtverečních, jak si, co to bylo? Slyšeli jste to všichni? Nějaká bílá paní, a to seš ty, furtle jedna. Jo, ale co, fuck,